indukčnosti. Čili tohle je takzvané telegrafní vedení. A není úplně automaticky zřejmé, že to musí zrovna Hausgerechner teda mít rychlost šíření 3x10 na 8 metrů za sekundu. Tak. Kdybyste ladili vysílač, přivedete, navážete anténu vysílače na ty Lecherovy dráty a proměřením vzdálenosti zjistíte, v jaké frekvenci pracuje. To se skutečně používalo, už se to nepoužívá. Ty soupravy se vyhodili do šrotu. Byla to veliká škoda, protože to je školní souprava, ta profesionálně vypadala a byla řádě líp, asi něco jako Rolls Royce či Trabantu. A teď, co jsem tady udělal? Já jsem teď tady odstranil tuto překážku a ještě tam vrátím, protože